Kopřivnický dům dětí a mládeže ve spolupráci se školami a kulturním domem připravují další ročník soutěže Koprstar. Tradičně se začíná základními koly v místních školách a finalisté se divákům představí na konci března v sále Kopřivnického kina. Letos se koná již 27. ročník soutěžní přehlídky dětských a mladých zpěváků populární a lidové písně, který zaznamenal v průběhu své historie několik názvů. Více než 10 let nese název Koprstar. Přehlídka je určena dětem, a to žákům mateřských a středních škol. Soutěžící mají možnost zaspívat před publikem a odbornou porotou, která jejich vystoupení zhodnotí, popřípadě doporučí další možnosti. Soutěž má 3 kola a po castingových kolech na základních školách je poslední casting 10. března přímo v Domě dětí a mládeže. Z nich vzejdou účastníci semifinále, kteří se před porotou a diváky představí 16. března v Kulturním domě. Z těchto účastníků porota vybere 10 finalistů, kteří absolvují poslední klání 29. března. Na akci bude udělena cena diváků a titul Koprstar udělí tradičně diváci v SMS hlasování. To je plánováno na první týden v dubnu. Vyhlášení výsledků proběhne 12. dubna na jarním koncertě sborů a kapel kopřivnických škol.